je následkem včerejší žízně. Z toho se člověk nedostane tak brzy. Znal jsem jednoho truhláře, ten se ponejprv opil na Silvestra roku 1910 a 1. ledna ráno měl takovou žízeň a bylo mu tak špatně, že si koupil herinka a pil znovu a to tak dělá denně už po 4 roky a nikdo mu nepomůže, poněvadž si vždycky v sobotu koupí herinky na celý týden. Jaroslav Hašek si prostřednictvím Josefa Švejka v této ukázce sice dělal legraci, i když o alkoholismu věděl taky hodně. Ale zas tak velká legrace to za Rakousko-Uherska asi úplně nebyla. O alkoholismu v Čechách se občas jednalo i na schůzí Zemského výboru Království českého. A vznikla dokonce speciální zpráva s názvem o rozšíření moru kořelečního v Království českém. Podle ní připadali na 1000 Čechů 4 notoričtí alkoholici. Pivo ze 673 českých pivovarů bylo denním chlebem prakticky každého obyvatele království a na jednu osobu připadalo 280 půl litrů za rok. To by asi někdo pil za mě. Péče o mravní i fyzický rozvoj nynějšího i příštího pokolení ukládá správě státní povinnost, aby nutnými opatřeními omezila opilství všude tam, kde toho je potřeba, vyzýval státní orgány k boji proti alkoholismu i František Josef I. V hospodě měli plakát, který císař pán ve své moudrosti rozkázal vytisknout a všude vyvěsit. Na tom plakátě malíř namaloval, jak se fůra převrhla a zabila kočího. A pod tím bylo napsáno, že tohle zavinila kořalka, že se proto nemá pít. A pod tím vším byla police a na ní byla jedna láhev kořalky vedle druhé, každá jiná a hlavně rum. Plakát stářím sežroutl, ale kořalky byly denně čerstvé. A co na to Češi? Hop tam s jednou, hned vynalej druhou. Hop tam s jednou, hned vynalej druhou. Hop tam s jednou, hned vynalej druhou. Tahle sklenka nesmí vyschnout jesem. Ve Vinoři byla hospoda vždycky. A v dobách největší slávy již to bylo 7:1. A my začneme u té nejstarší. Na tomto místě v čísle popisném 43 je hospoda zmiňovaná už v roce 1780, kdy ji držel jistý Leopold Vyhnánek. Ten ji v dubnu roku 1819 odstoupil svému zeti Václavu Roztočilovi, patrně z důvodu vysokého věku či chatrného zdraví. Václav byl ze Cvrčovic a hospodským být asi nechtěl, protože již v srpnu téhož roku propachtoval objekt, tedy hospodu se zahrádkou, mastným krámem a se vším ostatním, což bylo 12 trychů polí Josefu Hrabětovi na 6 po sobě běžících let, to jest od svatého Jana 1890 do svatého Jakuba roku 1825 za roční pacht 900 zlatých a vejminek pro Leopolda Vyhnánka. Tahle úmluva se ale z dnes již neznámých důvodů moc nepovedla. Josef Hrabě z pachtu velmi brzy vystoupil a 4. července roku 1820 tak Václav a Anna Roztočilovi prodávají hospodu se vším příslušenstvím, co jsme si říkali, Petrovi Karouškovi a jeho manželce Marii. Téhož času pachtíři dvorecké hospody na Mělnickém panství. A to číslo 43 bylo odtud až tam. Chvíli se tady ta hospoda jmenovala taky u Kalinů, když ji měl v nájmu pan Kalina. Tomu ale paní Karoušková potom dala výpověď a postavila se zpátky za pult. A stejně se tady podle mě pořád říkalo u Karoušku. Tady v přízemí, teda tady asi ne, tohle tady nebylo, ale tady v přízemí byl výčet a nahoře v prvním patře byl sál, kde se dělaly různé tancovačky, diskotéky, hrálo se tam divadlo.
Taky Sokolové, než se postavili Sokolovnu, tam mívali schůze a dokonce tam cvičili a baráčníci tam měli jakousi improvizovanou rychtu na svoje sedění. No ale nakonec Sokolové dostali výpověď a baráčníkům se při rekonstrukci ztratila celá skříň se všema jejich cennostma, tak se taky zbalili a šli pryč. Po roce 1948 se kvalita pohostinství výrazně zhoršila, je fakt velký překvapení. A například v roce 1957, kdy se tato hospoda jmenovala Úňáků, musí jak říkal, na křižovatce, se tady vůbec nevařilo. A kdo nutně potřeboval oběd, tak musel jít na statek, kde vařili pro svoje zaměstnance a zamluvit si oběd tam. V roce 1959 ale nastoupil nový vedoucí Bedřich Jarý a protože to byl profík, tak to tady konečně ožilo. Začalo se zase vařit, v roce 1961 tady proběhla generální rekonstrukce. Pan Jarý zde pracoval do března 1966, kdy, nevím proč odešel, potom působil v Satalicích, v Radonicích a jeho dobrou vizitkou rozhodně je, že se ním mnohý štamka do těch Satalic, či později Radonic, do hospody dojížděl. Já myslím, že měl dobrý pivo. Je to možné? To je logický. Za to tady, v restauraci na křižovatce, se opět začaly střídat vedoucí a jak píše kronikář Kliffner, jsou období, kdyby mnohý se štítil zde něco pozřítit. No tak nás už se to zaplať vám dneska netýká. Dobrou chuť. 18. května roku 1896 získal souhlas obecního zastupitelstva na otevření hospody Josef Řepka. Byla to taková průměrná hospoda, ale během letních měsíců se tu ve 14-denních intervalech vždy v neděli odpoledne konaly zahradní koncerty. Prostorná restaurační zahrada se vzrostlými kaštany, vybavená kovovými stoly a židlemi, byla při vstupném 2 až 3 koruny vždycky plně obsazena. V druhé polovině 30. let se tu, po vybudování dřevěného nekrytého parketu, začalo také tančit. Po celé délce zahrady stál krytý kulečník, organizovaly se tady soutěže o koulení kuželek a ve střelbě ze vzduchovky oceny. Tak týhle hospody je mi asi nejvíc líto. U Řepků se udrželo i ve válečné době. Hospoda byla zavřena až v roce 1954, kdy začala vykazovat ztráty a prostor měl být využit pro veřejné účely. Což se tedy vůbec nestalo a v roce 1958 se tu restaurace raději otevřela znovu. Definitivně uzavřena byla až v roce 1996. Na návsi byly dva koloniály. U Doušů, tamhle za rohem číslo popisní 36, nejblíž Hofmaňáku, tam byla jediná vinovská pekárna a druhý koloniál měl tady František Kratochvíl v čísle popisném 21. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát s harmonikou. Ten v roce 1908 požádal CK okresní hejtmanství o povolení výčepu lihových nápojů. Při projednávání žádosti v obecním zastupitelstvu dne 5. srpna 1908 byla žádost 9 hlasy zamítnuta s odůvodněním, že za současných poměrů, kdy většina dělnictva záhy z rána a pozdě večer oddává se pití lihových nápojů, není možno, aby něco podobného se povolovalo, zvláště kde výčepní místnost nachází se uprostřed obce a v blízkém sousedství školy, a kde často jest viděti lidi ve stavu napilém choditi po obci. Vidíte, je kořaleční mor, já sám to říkala. Avšak již 20. srpna 1908 usneslo se obecní zastupitelstvo k vyzvání CK hejtmanství v Karlíně nečiniti žádných námitek proti povolení výčepu pálených lihových nápojů panu Františku Kratochvílovi. S tou však výhradou, když pan Kratochvíl výčepní místnost upraví tak, aby nebyla spojena s kupeckým krámem a když místnost výčepní bude zavírat i v sobotu v 6 hodin večer a v neděli po celý den. Emilie Tišnovská získala hospodskou koncesi 24. října 1919 a restaurace u Tišnovský se stala dostaveníčkem tzv. Lepší společnosti. Ale říkalo se tady u kočiček,
protože paní Tišnovská měla sestru a vedli to tady spolu. Nic ošklivýho si nemyslete. Tato hospoda ovšem bohužel také skončila před rokem 1945. Tak na kočičky! Na kočičky! Při státní silnici postavil pan Josef Barochovský dobově netypickou patrovou stavbu bez střechy v číslo popisném 346 a označil ji nápisem Na skalce. Dne 20. července 1933 pak získal hospodskou koncesi. Ale tato hospoda zanikla již před rokem 1945. Tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Formou tovární kantýny tady provozoval hostinskou činnost Josef Pfeifferlík. To bylo právě v téhle budově, což je vlastně jediná budova, která z bývalého cukrovaru dodnes stojí. Z druhé strany prý byl klavír. Dodnes je tam také chodníček vybudován z vinořských cihel. Ale protože se nedá dovnitř dostat, protože je to tady střeženější než, já nevím, NASA, tak se tam dneska nekoukneme. Ale zpět Pfeifferlíkovi. Ten využil toho, že se kolem rybníka objevuje velké množství návštěvníků v letních měsících. A proto tady postavil podsklepenou dřevěnou chatku hostinského charakteru. Později v roce 1946 sem přibyly ještě dřevěné kabiny, které spravoval také Josef Pfeifferlík. Ta pláž byla tamhle, ale lidé se koupali ze všech stran. Dokonce milenecké páry využívaly toho, že kolem rybníka byly křoviny a tak se ledaco z nich i skrylo. A děti měly co pozorovat. Nacházíme se na Farské zahradě a to za mnou je farská sýpka neboli špejchar, když se mě na to pořád ptáte. A v roce 1992 si tady můj manžel otevřel country klub, který se jmenoval Nešvilský kohout. Tady byla centrální část country klubu, byl tady bar přes celou tu dílku a hráli tady všechny české hvězdy, Rangers, Texmani, Věra Martinová a tak. Teď je tady sbírka pro ukrajinské uprchlíky, ale tady byla druhá místnost s barem, která byla s tou horní, propojená obrazovkami, zvuk, obraz, všechno. Zavřelo se to tady v roce 1993, protože se s tím country klubem ve Vinoři poněkud předběhli a tak, jak vidíte, jsou tady dost vysoký stropy, tlustý zdi, takže energetické náklady tady byly jako prase. No a pak mi jaký někdo vyprávěl, že ve Vinoři byl bordel a že byl na náměstí. Tak hele, věřím ledasčemu, ale že by byl bordel na vesnici, u školy a u kostela, tomu fakt nevěřím. To je možný tak v Amsterdamu. A představte si, ono jo. 19. března 1935 získala Emílie Charvátová živnost po hostinství a v místě bývalého výčepu u Kratochvílů otevřela zase hospodu a ta se jmenovala Na radosti. No počkej, od tím chceš říct, že tady byly dívky takzvaných volnějších mravů? No to teda byly. Nebyly tady pokojíčky, ale byly tady dívky volnějších mravů a samotná paní Charvátová tančila na stole. Ale tak to je docela hezký. Tak my nevíme, jak vypadala vy. Tak na zdraví. Na zdraví. Na radost. My vám to teda řekneme. Ve Vinoři veřejný dům byl a s pokojíčkama. Tady ve Vinoři římská 3. Tak jsme zjistili, že restaurace zahradníka Suchopárka, které se říkalo Myší díra, nebyla tady ten dům,
ale tady ten dům a každý kbelák ví, že se tomu neříkalo myší díra, ale myšárna. No ne, nadarmo měly vinořský holky a obzvlášť v určitém věku zakázáno chodit do kbel, protože jsou tady prej vojáci a kurvy. Když v báru housku dům, já nad likérem svým vím, že přijde on, mého srdce šampion. Já vám to říkala už tuhle. Čert nám byl ty kbely dlužnej.